Čau, tady je zase Charapes u Need for Speed 3. Máme tady zase souboj titanů, vole, úplně. No vidíme, jak pan Charapes vytočil zatečku a Kočkopes byl za ním. Kočkopes je zase druhý. Jaký Greg To asi budu řídit šipkama. Olivera. Že to je lepší. Šipkama, ne? Ticho, vole. Debile, retardovaný. Já jsem petard. To říkám já, to jsou moje slova. Tak to řekni petarde. Čau, petarde. Čus petardko. Ale sám si. Ty si kupří Pepsi, nespí. Já nevím, jak to je. Ticho už. Charapes. Teda tajný Charapes. Ty vždycky předjedeš, že? Ne, no. Jo. Ale potom nemůžeš dohnout. Jo, mě tady No nepředjel. to bude ty zas. Petarde. Jo, tady tě předjel. Ale pojď. Charapes. Projdeme se ke dveřím. Ne, co udělám, nedělám a zpátky. Takže zpátky u Need for Speedka. Já tady zpátky u Need for Speedka vypředu je nějaký balón. Jsi mu udělal hodinky? Pojď mu o 5 sekund. Dělej a vyhraješ. Vyhraješ. A vyhrali jsme o 5 sekund. Dobře jsem to udělal, ne? Jedu. Dobré hodiny, ne? Jedu. Viděli jste, jak jsem mu dal hodiny? Dobré, běž. Počkej, chci vidět ten záznam, ale. Jak jsem to udělal, ty hodiny. Jo, to pojďme tohle. Čekaj. Šipka doprava. Pan Kukár. Super, no tak si počkáme. No, to už je tady. Jo, už to bude. Už to bude. Musíme si chvilku počkat. Jak mu udělal hodiny, to bude úplně super. Takže pokud se na tohleto Mates Arce Drift díval, tak se dívej na tyhle ty krásné hodinky, jak mu za chvilku dá A tady jsem tvůj udělal krásný drift. Ho možná znáš Nikolasík. Teď to bude. Teď úplně hodinky se dívej. Bum. Teď úplně hups. Hodinky nějak se protočí. Nebyly hodinky, já jsem mu jenom trošku do zadku. Tak 180 stupňů, no. Já jsem mu jenom do zadku trošku. Ale hodně 180. Tak ne hodinky, no, to je škoda. To je úplně taková velká škoda. Určitě to, no, jsem si říkal. Ne, tož. No dobré. Jedu, no a jdi to pryč. Escape. Budeme potom u dalšího Need for Speedka 4, takže teď se s vámi loučíme, takže čau, já jsem Charapes, taky čau.